a páni, Jan Kraus. Děkuji všem. Dobrý večer, dámy a pánové. V Londýně. Děkuji všem. Děkuji. Vaše přijetí mě opravdu těší a na oplátku vám můžu říct jenom jedno, já vás stejně tak rád vidím taky. A jsem rád, že to zase můžeme udělat takhle párkrát v Londýně, protože si myslím, že je to docela důležitá věc, dávat jaksi najevo našim krajanům a lidem, kteří pocházejí z Česka a Slovenska, že jaksi tu sounáležitost pořád vnímáme, protože taky jsme měli předtím historický období, kdy jsme se tvářili, že kdokoliv ze země odjel, se odstěhoval a zpřetráme s ním všechny vztahy. A myslím si, že určitý zbytky toho v sobě pořád trošku někde v sobě máme, tak se mi zdá, že tohle je dobrý způsob, jak to odstranit. Jinak my jsme tady už, myslím, po třetí, dokonce, když budu počítat i ten pořad, co jsme dělali s panem Čechem, tak po čtvrtý. Mám taky určitý výhrady, čekal bych od Britů, že bude už lepší prostor na ten pořad, třeba v Královské opeře by se mně to zdálo dobrý, ale zatím, no, není pravda, tam je poměrně velká kapacita, není jistý, že bych to naplnil, ale dobře. No, královna na tom taky ještě nebyla, nevím proč. No, vypadá to, že jsou některé jazyky, které ji tak netáhnou. Ale my to, dámy a pánové, určitě přežijeme a samozřejmě vám chci popřát co nejvíc úspěchů, štěstí a radosti ve Velké Británii.